Typ Sport aréně proběhlo setkání prezidenta, vedení a hráčů Bílých tygrů s fanoušky. Akce navázala na loňský rok, kdy se setkání konalo poprvé. Fanoušci měli před samotnou besedou možnost pozbírat fotografie s autogramy od svých oblíbených hráčů, čehož samozřejmě ve velkém využili. Přes velké množství se fanoušci neostýchali a kladli otázky přítomným zástupcům Bílých tygrů. Poměrně velké zastoupení měli mezi účastníky akce nejmladší fanoušci, kteří se zajímali o trochu jiné věci než dospělí. A tak se přítomní dozvěděli, že první zmínky o hokeji v Liberci jsou z doby již před 111 lety a že motiv Bílého tygra v logu klubu nebyl první v pořadí. Také přišla otázka, jak byl prezident klubu spokojený s uplynulou sezónou. Spokojený jsem nebyl, protože po tom totálním fiasku, které jsme si užili až do posledního dne v té předloňské, tak jsem věřil, že ta loňská sezóna bude výrazně o stupeň výš a bohužel jsme se v ní tak jako protrápovávali až do toho samotného předkola a to předkolo jsme nezvládli, to jsme projeli. Asi největší změnou v nové sezóně bude přesun farmářských Benátek do Liberce, kde mohou využívat vynikající zázemí arény a sportovišť pro tréninkový proces a návaznost na A-tým. Ve středočeském městě budou pouze na domácí zápasy. V souvislosti s ukončením hraní dlouholetého lídra Petra Nedvěda zajímalo všechny přítomné, kdo po něm převezme kapitánskou funkci. Tato otázka ale zatím zůstala nezodpovězená. Do začátku nové sezóny také chystají jedno technické vylepšení. Rozhodli jsme se, že nainstalujeme úplně novou kostku, takže tady tu kostku, kterou teď ještě vidíte, a víme, že prostě po 9 letech už měla prostě svý taky naslouženo, odslouženo, tak bychom měli mít super moderní, řekl bych tak o 1,5 násobek větší moderní kostku a srovnal bych to s viditelností pro fanoušky a pro diváky, pro vás všechny typově, jako je třeba určitě v Brně a ne ale v Sazce. Druhý ročník setkání se vydařil, fanoušci odcházeli spokojeni a na závěr ještě všichni zapouzovali na společné foto. Takže jedem, pan Sto, úsměvy nějaký, zatáhnem břicha, kdo chce. A jedem.